Terča. Ahoj, já jsem Týna. Tak a dneska pro vás máme takovou lekci aerobiku, je spíš pro mírně pokročilý. Na zahřátí si dáme kickbox, nevím, jestli ho se mnou vlastně fitnessky Ačka to se mnou šli, pro Bčka to třeba bude něco novýho, ale určitě to můžou zkusit. Tak nejdřív si vysvětlíme trošku teorii. Máme tři základní typy úderů. Vždycky takhle zabalte nejdřív prsty a palce jdou navrch, nikdo nebude palce mačka dovnitř. A máme přímý úder, míříte do frňáku, jo, a druhou rukou si kryjete obličej. Pak máme hák, ten jde takhle ze strany, jako do tváře. Pak máme spodní úder, ten jde dopředu, do břicha, anebo může jít vejš, až jako do brady. A potom jsou tři druhy kopů, takže kop mám přední, hezky do flexe, propněte, vykopněte co největší silou, pak je zadní kop, takhle vypadá. A stranou je takhle, jo, do strany. Dáme si tři písničky, ke každý máme takovou krátkou sestavičku, tak si projedeme údery z první písničky, abychom to pak mohli dát rovnou na hudbu. Takže začneme. Zabalte ty ruce, palce navrch. Začneme single, takhle u toho vytáčíte trošku nohu. A když potom půjdeme rychle, tak už u toho neděláte nic nohama, pořádně se zpevníte, zatnete břicho a jedete rychle, pumpujete. Jo? Takže to máme tohle, pak jdeme dvakrát, jednou, dvakrát, jednou. A v refrénu máme takovou kombinaci, takže půjdeš dvakrát pravou nebo levou, pak je spodní a kop. Jo? Dvakrát spodní a kop. A to stejný na druhou. A tady to je vlastně naše kombinace. Pak tam máme druhý části háky. Zase vytáčíš špičku. A potom půjdeš hák a skrčíš, jo? Kdyby na tebe někdo mířil, takže hák a skrčí. Přijáme si trochu dřepy. A pak ještě v poslední části máme jenom kopy stranou. Když nic neděláš, tak takhle poskakuješ, aby si zdržel tepovku. A na druhou. Tak můžeme jít na první písničku. Hned nám to pustí. Ruce zapal. A jenom si připrav. Ruce před obličej, hraň si ho. A začneme přímýma úderama rovně dopředu. Super. A rychle důvod. Hop. Připrav se na refrén, jdeš dva, spodní a kop. Dva, spodní a kop. Dva, spodní a kop. A jdeme na druhou stranu. Dva, spodní a kop. Ze strany,
písničku, druhá je trošku rychlejší, takže tam bude hodně rychlejch hmytů. Střídáme to s hákama v první verzi, pak zase hmyty, střídáme se spodníma a refrén máme dva, zpátky, dva, zpátky a stranou kop, ale se čelem dopředu. Vlastně takhle stranou, jo? Dva, dva, dva a kop. Pak to trošku stížíme, že půjdeme dopředu, do strany, dopředu a kop. A to je v druhém refrénu. A jinak vlastně se pumpuje, zvládneme to, tak se pořádně nadechneme, výdech a vedy nám pustí písničku další. Ruce si připrav a začínáme s Sigurem. Thank you.
běž nahoru a dolů. Hop, hop, tři. Hop, hop, tři. Připravujeme kopy pravou. Hop a úder. Tak, přijde refrén a my tyhle dvě části dáme dohromady. Ještě pojď. Pozor a horu dolů. Hák, top a úder. Nahoru, dolů, hák, top a úder. A levá, dva a hák. Ještě pojď. Vrát na refrén. A jdem na to. Nahoru, dolů, hák. Úder, kop, úder. Nahoru, dolů. A pupuješ. A kopy stranou, hop. A druhá, když pumpuješ, a hop, ještě do mene, pumpuj, hop, hop, největší sílu do toho dej, hop, dva, tři, čtyři, pumpuj, čtyři kopy a připravujeme kombinaci doprava, hop a udej. Přetočíme a předpomínáme.
dopředu, dost. Dopředu, dost. A změna. Polož dlaně na zem. Ano, tam se sujeme. Takže zůstane předkloněný a začíná jednu nohu a druhou. A první a druhou a ještě jednu a druhou. Jdeme obrat velkou pozornost nahoru. Super. Ramena. Jednu. A druhý. A ještě první. A druhý. Tak dolů. Jdeme pavouka na druhou. A zpátky. Super, narovnáme záda, dopneme špičku a přetočíme. Zadní noha je na nártu, do tla, kolena od země, pohlídej si přední nohu, ať není pod tebou, ale hezky vepředu. Tak, pojď na lokty, polož koleno. A pata k zadku. Dopneme přední. Ideálně položit lokty až úplně vedle nohy. Pojď do stříčky. A si jeden do kruhu. Pačíme. Vydejte se špičky a předkonec přední nůze. Super, povolíme, jdeme na druhou stranu. Nahoru záda, špičku do toho. Přetočíme. Zadní na nártu, koleno od země. Pojď na lokty, polož koleno. A pata k zadku. Dopneme přední a přední. Pohlídej si špičky, narovnáme se a jdeme k jednu nohu. Přetoč příškem. Narovnáme a jdeme na druhou. Přetočíme příškem. Jdeme pětkrát těsně nad zem a zpátky. Záda jsou rovný, ruce uší. Super. A do placky.
Mějte se